Ahoj, tady je Adam Vojnár, vítej u Adam Vojnár podcast. Dneska se podíváme na tři zásadní témata u investování. Tématem prvním živého vystoupení z offline setkání investorů do nemovitostí, které proběhlo v Praze minulý rok. Zabývá se tím, proč jsou nemovitosti, aspoň pro mě, nejlepší investiční nástroj. Tématem druhým bude, proč je někdy lepší nedělat žádnou akci v investování, než naopak přílišnou aktivitou cokoliv zkazit a ztratit tím peníze. Tohle probereme s Rostou Navrátilem, který je výborný trader a traduje pouze 2 minuty denně. A tomu stačí na to, aby zajistil sebe a svoji rodinu. A tématem třetím, inflace, nepochopená síla peněz, která dokáže zničit nebo naopak vybudovat tvůj majetek. Hezký poslech. Jedna z těch prvních věcí, a to je pravda pravdoucí, kdekoliv jinde jsem investoval, tak jsem skoro vždycky ztratil peníze. Ale nemovitosti si myslím, že aspoň pro mě jsou vynikající z několika důvodů. První důvod je, že trh je pomalý. Trh je strašně pomalý v nemovitostech. Další věc je, že lidi potřebují mít kde bydlet. Poslední krize teda začala v roce 2009 a to jsem zrovna dělal v londýnské bance HSBC. A když jsem jel kolem toho Canary Wharf přes ten Londýn a tam jsem viděl to centrum těch bank, ty mrakodrapy, jeden z nich teda taky Lehman Brothers, až pak ve zprávách ukazovali ty bankéře s těma krabicema, oni opravdu tak šli s těma krabicema, já jsem se tam byl podívat. Další věc, proč aspoň za mě nemovitosti nejlepší investice, tak to je, že stát splácí dluhy investora. Jestli tě zajímají nemovitosti, poslouchej dále tento podcast. Jestli se chceš dostat ke své nemovitosti rychleji a správně, potom navštiv webovou stránku Bohatý díky realitám. Tady je podcast. Jsem dlouho ve Velké Británii, kde jsem se přestěhoval ve svých 21 letech. Založil jsem agenturu Hurá do světa a tady jsem se dostal teda k nemovitostem. Přičichl jsem taky k Airbnb, spíše jsem si to vyzkoušel a asi na rok, možná rok a půl, kdy jsme měli, sezóna byla trošku horší, trošku hubenější, a tak přes léto za mnou přišel marketér a říkal, znáš tu novou firmu, co prostě přišla tady? Já říkám, co? Airbnb, říkám, co to je? Sdílené bydlení, ty máš nemovitosti, zkus to pronajmout, tady je Airbnb webová stránka. A já ještě v ten večer zakládal jsem účet, dělal pár fotek z nemovitostí, které jsme spravovali, a během pár dnů jsme měli první lidi, přijeli lidi z Mexika, ze Spojených států, z Kanady, i z Itálie, prostě i z Asie. A byla to dobrá zábava a vynikající zkušenost, tak aspoň pokud máte někdo nemovitosti v místě, kde by to mohlo zajímat zahraniční klientelu. Není to na škodu, ale člověk musí být připravený na to, že tam je velká úmrtnost těch dotazů, co se lidi ptají, že třeba 90% lidí jenom vznese nějaký dotaz, který už mimochodem máte 3x vysvětlený ve vašem profilu a oni se na to ptají znovu a znovu a stejně nakonec nepřijedou. Takže na to musí být člověk připravený, to je jedna věc. Druhá věc je, že tam je strašně moc věcí jednak na údržbu, ale taky fluktuace je velká a to přináší i svoje negativní stránky. To znamená, že každý druhý nebo třetí den se musí prát povlečení a musí tam člověk někoho poslat. A je to prostě náročné i logisticky. Jednou se mi stalo, že přijel někdo z Litvy nebo z Lotyšska a ztratil se v Manchesteru, tak jsme museli nahánět asi 2 hodiny autem, pane, kde jste, a to v té době ještě jako internet v mobilu úplně neměl každý, takže to byla sranda, vlastně předat klíčky a tak. Nakonec jsme se našli. A takže potom jsem po roce a půl od toho upustil, ale určitě to každému doporučuju. Chci se zeptat, je tady někdo z vás, kdo má zkušenosti s Airbnb taky? A výborně. A kdo zvažuje, že Airbnb zařadí do svého nějaký, do svých aktivit? Jo, ale bych udělal přes agenturu, tak já se už nepostarám. Jasně, taky se dá i takhle, určitě. Tam už potom jde o to, jestli ta ziskovost, jestli to člověku oplatí, třeba jestli má jeden nebo dva pokoje, které bude pronajímat přes agenturu, jestli mu to oplatí nebo neoplatí, to už záleží. Ale jako je to vynikající věc, v té době, jak jsem to dělal já, tak ta příležitost ještě nebyla, že by tam byla nějaká agentura a starala se tady tyhle věci. Tak, proč jsou nemovitosti nejlepší investice? Aspoň pro mě teda, a sleduju, že pro mnoho lidí okolo taky.
jedna z těch prvních věcí, a to je pravda pravdoucí, kdekoliv jinde jsem investoval, tak jsem skoro vždycky ztratil peníze. Ať šlo o fondy, ať byly zajištěné, jak zajištěné mohly být, tak prostě když tam má člověk pár roků peníze a potom dostane svůj kapitál zpátky a nemá žádný výnos, tak prostě inflace mu je sežere. Takže tam jsem se naučil, že prostě i tady tyhle fondy nemusí být jako úplně vždycky ziskové. Potom přišly něco jako kryptoměny nedávno a tam taky čekám, až to zase bude 20 000 konečně. Ale nemovitosti si myslím, že aspoň pro mě jsou vynikající z několika důvodů. První důvod je, že trh je pomalý. Trh je strašně pomalý v nemovitostech. Když jsem zkoušel si dělat taky trading na, zrovna s kryptoměnama, tam absolvoval nějaký kurz tradování a tak, tak jsem zjistil, že to je abnormálně rychlé, že to mojí povaze jako vůbec nesedí. Takže proto nemovitosti, kde v poslední krizi šly nemovitosti dolů, tak šly dolů ne pár vteřin nebo hodin, ale 2 až 3 roky, což je obrovský rozdíl teda. Všichni tak nějak víme, že se musíme zajišťovat do budoucna, musíme se zajistit na důchod, musíme se zajistit další zdroj příjmu. Co když přijdeme o své zaměstnání, co když přijdeme o podnikání, co když přijdeme o ten náš hlavní příjem, který máme, který do kasy rodiny přinášíme. A co když nebudeme mít jednou vůbec na důchod a žádných se prostě nedočkáme, když budeme starší, když budeme v důchodovém věku. A nemovitosti jsou vynikající investice, která splňuje všechny tyto věci. Podívej se na web bohatydikirealitam.cz, www.bohatydikirealitam.cz. Jsou tam výuková videa ohledně toho, jak funguje 18-letý nemovitostní cyklus, jak spočítat návratnost investice, když investujeme do nemovitosti. A je tam plno dalších zajímavých věcí, jako e-book bohatydikirealitam.cz, kde popisuju sílu inflace, 18-letý nemovitostní cyklus více do hloubky. A je tam taky trénink pro investory, výdělečná nemovitost. Podívej se na web bohatydikirealitam.cz, přinejmenším tam vlož aspoň svůj e-mail a budeš ode mě, přímo ode mě, dostávat tipy a zkušenosti ohledně investování do nemovitostí bohatydikirealitam.cz. Další věc je, že lidi potřebují mít kde bydlet. Není to jako akcie nebo zrovna ty krypto nebo cokoliv jiného člověk prostě traduje, ale věřím, že je hodně tradů, kteří se tím dokážou uživit. Ale člověk si to musí vyzkoušet a říct, na co je, na co není. A poslední krize teda začala v roce 2009 a to jsem zrovna dělal v londýnské bance, v HSBC. A když jsem jel kolem toho Canary Wharf přes ten Londýn a tam jsem viděl to centrum těch bank, ty mrakodrapy, jeden z nich teda taky Lehman Brothers, tak poslouchám ty zprávy a každý den bylo nějaká katastrofický scénář a černý pátek a já nevím, krvavé pondělí a já nevím, nějaká středa a podobně a šlo to šíleně dolů. Až pak ve zprávách ukazovali ty bankéře s těma krabicema, oni opravdu tak šli s těma krabicema, já jsem se tam byl podívat, když vyklízeli ten Lehman Brothers, tak šli, měli tam ty svoje věci, jak v těch amerických filmech a prostě šli pryč a konec, kolaps. No. Takže od té doby jsem si říkal, že nechci být bankéř, protože obyčejní lidi, co za náma chodili na pobočku, já jsem teda dělal na obyčejné pobočce na King's Cross, tak nás brali, že my jsme ti škaredí bankéři, co okradli toho obyčejného chudého člověka, že my jsme ti milionáři. I my prostě tam sedí za přepážkou nebo otvírají účty nebo prodávají kreditní karty. A tak jsem si říkal, že už jako dost tady toho. Takže jsem se potom vzal stěhoval zpátky do Manchesteru a začal podnikat tam. Další věc, proč aspoň za mě nemovitosti nejlepší investice, tak to je, že stát splácí dluhy investora. Stát splácí dluhy investora. Co tím myslím, že stát splácí dluhy investora? K tomu se dostaneme za malý moment. A to je ohledně inflace. Stát vlastně všechny, skoro až možná na výjimky, jako je třeba Singapur, státy jsou v šílených dluzích a chtějí, aby byla inflace. A chtějí, aby byla ta inflace aspoň ty 2%. A co to dělá potom s majetkem člověka, který má peníze na účtě ušetřené, tak všichni víme v dnešní době, kdy se nějak nedá moc dobře uspořit. V roce 2006 jsem měl účet spořící v HSBC a tam bylo 7 nebo 8 % úrok roční.
jo, dneska prostě úplně nemyslitelné a aby to člověk dostal, tak musí fakt třeba někde riskovat a dávat svoje peníze do něčeho nezajištěného. Předtím to byl normálně běžný spořící účet. A stát splácí ještě dluhy investora tím způsobem, že chce inflaci, to je jedna věc. A druhá věc je, že dluh, který člověk má, tak je nominální, nemění se. Pokud budu mít milionový dluh na nemovitosti, tak i za 20 let, kdybych nesplácel tu anuitu, tak prostě ten dluh je pořád milion korun. Ale díky inflace je kupní síla peněz úplně někde jinde, takže ten dluh bude jednodušší na splacení. Ale pokud mám nemovitost, která mi vynáší peníze a nájemník mi pomáhá ten dluh splácet a ještě k toho mám nějaké peníze do kapsy, tak si myslím, že nemovitosti právě z tohohle důvodu jsou úplně vynikající investice. Je to spíš práce s penězi, jak říká Robert Kiyosaki, než že by šlo opravdu o tu danou jednotku, z čeho se skládá, z jakých cihel je postavená a tak dále. Takže je to spíš finanční vzdělanost a gramotnost. Další věc, proč nemovitosti jsou nejlepší investicí, tak to je, že se dá využít páka a banka přijde a na tu páku vám ráda půjčí, pokud splňujete nějaké kritéria. A jako páku myslím hypotéku samozřejmě. Díky hypotéce se dá vydělat na nemovitosti, i když nemovitost roste rychlostí pouze inflace. Takže se dá díky páce vydělat i několikanásobně více, než je pouze inflace. A k tomu se dostaneme za malý moment, mám tam jeden příklad. Tak, proč budovat aktiva? K čemu vlastně jsou ty aktiva? Máme tady příjmy, máme tady výdaje, do kolonky příjmy spadá výplata, dividendy, nájem, který dostává člověk z investiční nemovitosti, nebo úroky třeba z akcí, z nějakých podílů ve firmách a podobně. Mezi výdaje, výdaje na auto, které nevydělává žádné peníze, možná taxikář má výdaje na auto, které má jako aktivum. Nájem, který platím za svoji nemovitost, kde bydlím, ať je buď to moje, anebo ji mám v pronájmu. Nebo to může být třeba dovolená, telefon, jídlo samozřejmě musím jíst, to je jasné, ale je to prostě výdaj, ošacení a tak dále. Potom máme aktiva. Mezi aktiva tam spadá nájemní bydlení, to znamená moje investice, které mám, které mi vydělávají. Zaměstnání je taky aktivum samozřejmě. Vlastní podnikání je velké aktivum. Podíl ve firmách a tak dále. No a potom tu máme ty pasiva, nájemní nemovitost. S negativním cash flow je hodně investorů, kteří mají nemovitost, na kterou doplácí peníze. Na kterou doplácí peníze. Já mám pár známých z Brna, kteří mají nemovitost, mají několik nemovitostí a na každou z nich doplácí 1000 korun, možná i více. A říkám, jste s tím spokojeni, s tou nemovitostí, jako jak to celé funguje, máte nastavené, říkají, jo, v pohodě, práce nás baví a tu nemovitost stejně vezmu a předám svým dětem a to, že tam teď platím 1000 korun, tak mi nevadí, protože za 20 let to celé splatím, sice mě to něco bude stát, ale oni potom budou mít aktivum, kde buď budou bydlet, nebo to budou pronajímat, nebo něco. Prostě spoléhá tenhle člověk nebo tito lidé na to, že ten trh s nemovitostma půjde pořád nahoru. A i když na to dneska doplácí, tak za těch 20-30 let nemovitosti budou dražší, než jsou dnes a potom jednou na tom vydělají. Já to osobně beru jako pasivum, ale je to prostě jenom úhel pohledu. Prostě to, co mi dává peníze do kapsy, je aktivum, to, co mi je bere, je prostě pasivum, ať si to každý nazývá jak chce. Aktiva. Z aktiv nám plynou příjmy, z pasiv samozřejmě výdaje. S příjmama si můžeme dělat, co chceme, když to výdaje, platíme do kapsy někomu dalšímu, platíme za to auto, platíme tu naftu, benzín, platíme tomu mobilnímu operátorovi, nebo platíme pronajímateli nemovitosti, u kterého bydlíme, nebo bance, nebo komukoliv dalšímu. Dneska bude řeč o tradingu a proto jsem strašně rád, že přijal moje pozvání Rostě Navrátil. Ahoj Rostě, já tě tady vítám. Ahoj Adam, díky za pozvání. Ono už to je strašně dlouho, ne, stalo se ti třeba, že bys si řekl, že už tě to nebaví a že chceš třeba dělat něco jiného? Vydou 2000 tak korun, já tomu nevěnuju třeba 8 hodin denně, ale jenom pár minut denně, takže to nějak omrzí. 1000 korun dám bokem.
a budu si spořit toho, třeba na další nemovitost, která mi bude generovat další aktivní neziskové organizaci, která se jmenuje InLife, mentoringu studentů. Aktiva vlastně se vyplatí vlastně budovat proto, s lidma, protože jednou se když jdu tradovat nebo když se sednu počítači, tak je to pro mě určitý relax. Takže ten počítač a ten trading máš spíš něco, co máš jako zaměstnání? Něco a ten, tu neziskovku máš spíš něco, co tě naplňuje, kde je tvoje srdce? Skoro by se tak dalo říct, akorát mluvit o tradingu jako zaměstnání, když tomu věnuješ pár minut. Yes. Když tě to moc nezaměstná, tak to úplně nesedí. No. Takže možná je to takový koníček, který na začátku byl určitým dobrodružstvím, způsobem, jak se pokusit trošku zhodnotit nějaké úspory a postupně vlastně se to stalo něco, co mě dokáže živit, takže jsem za to rád. Prošel jsem spoustu slepých uliček. Na začátku já jsem si koupil knížku Dnes akcionářem, zítra boháčem. Taková poměrně tenká. Tvářila se tak, že tam je všechno, co potřebuji vědět k tomu, abych byl úspěšný investor. A samozřejmě, že jsem nemusel dlouho čekat na to, než se stane nějaký průšvih. A ten přišel ve formě nákupu akcí ČSAD České Budějovice, které jsem měl. Měl jsem pár akcí z kuponové privatizace a vlastně měl jsem takovou nabídku, že ode mě odkoupí jakékoliv množství těchto akcí pro nějakého akcionáře, který chtěl získat majoritní podíl. Tak jsem začal na burze skupovat tyhle akcie a bohužel ode mě nakonec nikdo neodkoupil, protože nepotřeboval a v okamžiku, kdy ten majoritní vlastník už získal kontrolu nad tím podnikem, tak akcie začaly padat a já jsem se jich nemohl zbavit. Takže to byla taková tvrdá lekce hned na začátku a viděl jsem, že buď se na to úplně vykašlu, anebo se budu muset... A nebo zabereš a zjistíš, jak to opravdu funguje. A studovat a byly to roky. Jakou chybu jsi udělal s těma akciema? No, že jsem byl chamtivý a naivní. Aha. Myslel jsem si, že burza je tady proto, aby, když na ní přijdu, mi hned nadělila nějakou odměnu, ale burza není charita. No, tam stojíš proti profesionálům. A kolik myslíš, že je proporčně v procentech vyjadřené, kolik lidí je na burze a kolik z nich opravdu něco vydělá a kolik prostě prodělá i svoje trenýrky? No, ono se říká, jsou různé výzkumy. Někdo říká, že 20% uspěje, 80% ne, ale já si myslím, že ještě je potřeba rozlišovat, o jaký styl obchodování jde. Pokud je někdo dlouhodobý investor a investuje, ukládá peníze do akcí, tak si myslím, že to procento úspěšných lidí je mnohem větší. Ale pokud třeba chceš dělat nějaký intradenní trading na Forexu a tak dále, tak já si myslím, že z těch amatérů tam v podstatě neuspěje nikdo. Ty jsi říkal, že u tebe, že jsi chtěl vidět zřejmě výsledky přes noc, to byla jedna věc. Druhá věc byla nějaká naivita, že nevěděl vlastně, jak ten trh funguje. U mě to bylo to, že jsem vůbec neznal nějaké pravidla toho tradingu a že vůbec něco takového vlastně má být jako kontrola toho portfolia. S čím se setkáváš nejvíc u lidí? Já si myslím, že asi největší problém je v té naší psychice, že my jsme jako stvoření chamtivý a taky máme strach a ta chamtivost a strach se neustále přelívají. Něco nakoupíš a teď to leze nahoru a ty vidíš, jak snadno si vydělal peníze a začneš přikupovat jako další, protože chceš vydělat víc. Jo, na burze je super věc a zároveň nebezpečné, takový dvousečný meč, že když, já nevím, jsi holič, jo, kadeřník, tak když chceš vydělat dvakrát tolik peněz, tak musí ostříhat dvakrát tolik lidí. Jo, nebo držet nůžky v obou rukou a když chceš vydělat třikrát tolik peněz, tak už to moc nejde. Jo. Ale na té burze tam je to jednoduché. Tam si zaklikneš jedničku nebo devítku a máš devětkrát větší výnosy. Jo. Když zadáváš do té platformy nějaký objem obchodu, tak to je pořád stejné kliknutí myši. On to právě Taleb popisuje v té černé labuti, tomu říká škálovatelná a neškálovatelná povolání. Ale tohle je možná ještě stejné knížka, co říkáš. To, co ty říkal. A takže ta burza je škálovatelná, tam jenom jako přiklikneš, jo, a říkneš si, budu mít desetkrát víc. Ale
Když to jde takhle nahoru, tak ty přidáváš, pak se to otočí, začne to jít proti tobě. Uh-huh. A ty začneš prožívat veliký strach. Jo. Ta euforie se změní ve strach. Uh-huh. A pokud nejsi v tom nějakým způsobem cvičený, tak tu pozici uzavřeš v tu nejnevhodnější dobu většinou, jo, ve ztrátě. Protože když se dostaneš na nulu, jo, tak ještě neuzavíráš, protože máš pocit, že už jsi tam měl tolik peněz a teď by si to měl pustit a začneš si namlouvat, že to zase musí jít nahoru a budeš vlastně selektivně číst různé zprávy a poslouchat různá doporučení a budeš chtít slyšet to, co chceš slyšet, aby to šlo nahoru. Budeš si vybírat, potvrzovat svůj vlastní názor, že? A pak už jsi v mínusu a teď ta představa, že řekneš svoji ženě, že jsme tam byli 500 000 v plusu a teď už jsme 200 000 v mínusu, tak to už tvoje, babi. Jenom tvoje mužské ego prostě tady s tím musí hrozně bojovat a když to jde dál dolů, tak už pak jdeš třeba s pravdou ven doma, už máte tichou domácnost a v určitém okamžiku už to je pro člověka neúnosné, uzavře to a většinou to je to dno toho trhu, jo, kdy to pak třeba půjde zase nahoru. Takže nezvládnutí té chamtivosti, strachu, jo, to, že člověk chce zbohatnout rychle. Ty můžeš být ve výsledku 12% za rok v plusu, ale prožíváš trauma z porážky, strašně negativní. Jinými slovy, člověk by měl koukat na ten graf třeba jednou za měsíc maximálně, aby se to nějak vyrovnalo. To byla docela zajímavá statistika, s kterou přišel. Jak se na to díváš ty, na to obchodování každý den versus jednou za měsíc? No, to, co jsi zmínil, to oni nazvali prospect theory a tím se docela proslavili a skutečně jako ty ztráty neseme asi dvakrát hůř než ty zisky. A v té denní volatilitě to je běžné, že trhy jeden den jdou nahoru, druhý jdou dolů, jo, ale oni sledují nějaký dlouhodobější trend a sledovat to každý den a ještě třeba několikrát denně takzvaně tlačit grafy očima, jo, dívat se na to a tlačit těma očima tím svým směrem, tak to mi vůbec nedává smysl, protože já jsem si vlastně zvolil trading jako způsob, který mi má umožnit mít čas na rodinu, třeba na Boha, já jsem jako křesťan, na přátelé, na věci, které mám rád. A trading mi to umožňuje, jo, protože je časově velice nenáročný a zabít tady tuhle výhodu tím, že budu každý den několik hodin do toho civět, tak to... Myslíš, že to je jenom tvůj vlastně osobní, nebo že to je přístup, který se dá změnit, anebo to je spíše charakter člověka, že člověk potřebuje nutně pořád něco dělat, někdy něco měnit, kontrolovat, přihlašovat se, klikat, anebo že to je, jak se říká, takové monkey mind, že člověk by se měl spíše uklidnit a každý je tohodle schopný dosáhnout. Tak asi jsme různí, ale já si myslím, že to i záleží na tom, jak vypadá a ten zbytek našeho života, kromě toho tradingu. Jo. Pokud já mám něco v životě, co mi dává hluboký smysl, co mám rád, pokud mám spoustu přátel, tak je pro mě přirozené, že trávím čas s nimi, nebo že třeba sportuju. Takže člověk si to jinak kompenzuje, jinými slovy, když mu něco chybí. Pokud já nemám tady... okolí a ty další životní lásky, tak se pak tomu tradingu počítači můžu vlastně utíkat stejně jako k počítačovým hrám, nebo k gamblingu, nebo k čemukoliv jinému. K alkoholu, k drogám. Takže v praxi to fungovalo tak, teda, že jsem pořád po nocích backtestoval, pak jsem se rozhodl obchodovat naživo, musel jsem u toho sedět každý den a v té době jsme měli děti úplně maličké, a já jsem se nemohl účastnit těch různých radostí jejich života, chodit s nimi na pískoviště, na různé besídky a všechno musela absolvovat moje žena, vyzvedávat je z těch různých kroužků. Kolik hodin ti to v té době zabíralo? Celý den? Bylo to ty 2,5 hodiny. Ale plus ty si dělal ty... Ty backtesty byly v noci, ale to, že to bylo odpoledne, vždycky od té 16:30 tak to je takový v takovou tu dobu čas, nejhorší. Rodina potřebuje něco spolu řešit a jsem nemohl ty věci řešit. A pak
Občas bylo něco, kdy jsme museli jít s dětmi k lékaři nebo někam odjet. Já jsem nemohl obchodovat a ten den jsem prožíval ten stres a to trauma, že tam konečně mají přijít ty zisky. A to nejpikantnější na tom bylo, že na tom backtestu mi to vždycky všechno fungovalo, ale jakmile jsem jel na život, tak to šlo do mínusu. Tak jsem si řekl, tak někde ještě dělám chybu, ještě jsem to zbacktestoval málo, nebo ještě musím více nastudovat, tak jsem dělal nějaké Monte Carlo analýzy, další pokročilé věci. Tam mi vyšlo, že maximálně můžu mít 5 obchodů ztrátových v řadě, ale když jsem jel na život, tak jsem třeba měl i 13 ztrátových obchodů v řadě. Aha. A vlastně jsem zjistil, nebo já jsem osobně došel toho přesvědčení, že intradenní obchodování pro takové retailové obchodníky není. Jo. Že to je skvělý produkt pro brokery, jo, kteří prodávají ty své služby intradenním obchodníkům, protože tím generují velké zisky tím, že obchodují několik obchodů denně. Každý pohyb na burze, vlastně, který uděláš s těma svýma penězma, tak oni inkasují nějaké peníze. Tak. Zároveň je spousta prodavačů různých zázračných obchodních systémů v vozovkách zázračných a různých kurzů. Já tomu říkám prodavači vzduchu, kteří vlastně neustále hledají nějakou novou krev, které můžou prodat ty své produkty a pořád ty své produkty inovují, protože ten jeden už jakoby vyprodají, tak zase vymyslí nějaký nový. Od koho by se měl člověk učit? Teďka dejme tomu, že se na nás někdo dívá, je mu 23 a 20, říká si, nechci tou cestou mých rodičů, vůbec se mi nelíbí pracovat někde v nějaké fabrice nebo někde, kde to nedává smysl, nemůžu se hnout s výplatou, moji rodiči vydělávají plus minus to samé 20 roku, jo, a říká si, trading prostě mě strašně láká, jo, a ještě to můžu dělat třeba v pohodlí domova. A od koho by takový člověk měl právě brát ty rady, protože někde se to učit člověk musí. Jo, tak dá se jít cestou jako samouk, ale to je hrozně dlouhá cesta. Jo. Mi to fakt trvalo mnoho let a taky mě to stalo peníze, protože člověk dělá spoustu chyb, spoustu věcí neví, takže něco prodělá. A tak je dobrý, když ti někdo tu cestu zkrátí, kdo ti ušetří těch spousty slepých uliček. Ale já si myslím, že tak jako když si třeba chci nechat postavit dům a navrhnout nějakým architektem, tak určitě ti nebude stačit, že on na tebe vybalí nějaká učená slova, jo, o architektuře, ale že budeš chtít vidět nějaké jeho projekty, které jako postavili. Jo. Takže ty výsledky vlastně toho takže, školitele nebo toho, kdo dělá ty kurzy, jsou důležité. Já doporučuji takovou věc, že dřív než někomu někdo dá prvních 1000 korun za to, že ho bude učit obchodovat, tak by mu ten dotyčný měl ukázat výpis ze svého obchodního účtu. Mm-hmm. Jo, alespoň za třeba posledních 6 měsíců, jo, nebo za poslední rok. To jsem se někde dočetl tady tohle, jsi zmínil teďka prostě zajímavou věc, že prostě když si vybíráš někoho, kdo ti má ukazovat to obchodování, tak ať hned předloží výpis toho svého obchodního účtu. Je to běžná nějaká praxe v této oblasti? No, to právě není vůbec běžná praxe, protože je spousta lidí, kteří vystupují jako velcí guru, jo, mají prostě velké marketingové zázemí, prodávají jeden kurz za druhým. A třeba i na těch svých stránkách píšou, že těm účastníkům kurzu ukážou výpisy, jo, ze svých živých účtů. A vlastně do toho mého mentoringu přichází lidé, kteří si zaplatili několik těchto kurzů a nikdy žádný výpis neviděli. A dokonce, aha, když oni ho požádali, takže je to lež. Tak jim ho neukázal. Aha. Já nechci říct, že nikdy nikdo nikomu neukázal, ale ta praxe je taková, že je to vzácné, když ti někdo ukáže. A mají různé důvody, že nechcou machrovat, víš, nebo že je to není důležité, nebo že to kulturně je trošku mimo, aby ti ukazovali, ale jak říkám, jo, když se necháš od někoho projektovat dům, tak potřebuješ vědět, že už nějaký dům vyprojektoval a že ten že prostě má tady tyhle schopnosti. Já myslím, že jestliže někoho chceš učit vydělávat peníze, tak bys tu kvalifikaci měl prokázat tím, že to dokážeš sám. Takže tip číslo 2 dneska zazněl, když se budu od někoho učit, tak chci vidět jeho obchodní účet. Tip číslo 1 zazněl, pozor na svoji psychologii, jako no, psychiku. A dá se to nějak, ta psychologie, trénovat? Já bych možná ještě, než ti odpovím na tuhle otázku, tak dodal takovou věc, že
tu předchozí otázku se začínal tím, je někomu třeba 22, 23, přemýšlí o tradingu, a, tak ještě si myslím, a souvisí to i s tou psychologií, a, že je důležité mít realistické očekávání. Jo, že očekávání, že já teď si zaplatím nějaký kurz, jo, třeba za 5 000 korun, nějaký videokurs, že si podívám na pár webinářů nebo nějaký víkendový kurz a budu schopen vydělávat třeba 20% měsíčně, tak to je naprosto pošetilá myšlenka. Já když se dívám na internet, tak vidím, že mladí lidé, kteří přemýšlí o tradingu, tak si myslí to, co jsem si myslel já tehdy před tím 25 lety, že to je jednoduchý stroj na peníze, ale není, to je biznis jako každý jiný. Ty tam vlastně stojíš proti těžkým profesionálům a musíš se na to dobře připravit. A teda ta očekávání, která bys měl mít třeba první rok, tak je neprodělat, jo? Nebo třeba vydělat 5-10%. Když vyděláš 7% za rok, tak jsi vlastně na úrovni těch schopných portfolio manažerů, těch, kteří umí vydělávat peníze. To je zajímavé. Tohle bych ještě jednou zdůraznil. Pokud vyděláš tradingu 7% za rok, tak jsi na úrovni schopných portfolio manažerů. No, nějakých fondů, jo. A Warren Buffett, vlastně nejznámější investor, jo, současnosti a vůbec posledního třeba století, tak a ten se proslavil tím, že zhruba po dobu 30 let dokázal v průměru zhodnocovat to své portfolio o 23% ročně. Jo, takže když ti někdo slibuje 20% měsíčně, tak kecá. A ještě když kolem toho má obrovskou marketingovou kampaň všude na internetu, na té vyskakují reklamy, tak pokud ten člověk vydělává 20% měsíčně, tak nevím, proč potřebuje jako platit jeho takovou kampaň a věnovat se tolika kurzům. A je to i nesmysl v tom, že kdyby si do úrokové kalkulačky dal složený úrok 20% s obnovou každý měsíc a začal si třeba s 10 000 dolary, tak za 20 let bys měl takovou částku, která přesahuje, myslím si, celou peněžní zásobu světové ekonomiky. Takže to jsou takové pohádky. A tak člověk by si na začátku měl nějak vůbec srovnat v hlavě, jestli je to fakt cesta, které chce jít, jestli to není jenom, že chce skočit na nějakou jako pohádku, která pěkně zní, že já teď budu trader a už nebudu muset nikdy pracovat, budu mít spoustu peněz. No, takže je to takový nesmysl. Takže to poučení nesmysl. Číslo 3 z dnešního vysílání je trading, to, že budu dělat chviličku denně a nemusím do toho žádné velké úsilí vložit, je prostě nesmysl, je to pohádka. To úsilí, tam člověk musí dát a musí i něco zaplatit. Jo, že si zadarmo nebo za pár stovek koupí nějaký kurz nebo za 5 000 na týden a už to bude fungovat. A další věc je, že většinou člověk nemá na začátku velký kapitál, takže i když dokáže třeba potom zhodnocovat těch 20% ročně, tak to bude trvat nějakou dobu, než ho to bude opravdu živit. A já si myslím, že teď se dostáváme k té psychice a k tomu charakteru, že člověk musí mít vytrvalost, trpělivost. Ono to je všude na další tráť. A já jsem do toho šel tehdy v tom 95., že je to nějaké dobrodružství. Jo. Na začátku jsem si myslel, že vydělám peníze rychle, pak hned trhy vyškolí, to tak rychle nebude. A tak jsem si to upravil a říkal jsem si, může to trošku přilepšit, jo, tomu našemu třeba rodinnému rozpočtu a můžu se v tom zlepšovat. A já jsem to tehdy postupně nazval jako takovou moji soukromou penzijní reformou. Jo, já jsem ve svém životě vlastně byl zaměstnanec jenom 2 roky, jinak jsem pořád jako OSVČ, takže platím si minimální sociální pojištění, takže já od státu asi moc nějaký důchod, jestli se dožiju, nebudu moci očekávat. A na tom tradingu a investování je skvělé, že ty se můžeš zlepšovat celý život. Dokud ti hlava funguje, tak můžeš být lepší a lepší. To třeba ve sportu není. Jo. Ve sportu si v mnoha disciplínách za Zenitem v 25, gymnástky už možná ve 20. Jarda Jágr vydržel dlouho, jo, ale taky už ten věk na něho dotírá. A v
tom, když jsi nějaký manažer v nějaké firmě, tak je po 50, jo, už... Končíš pomalu. Už pomalu třeba končíš. Ale v tom tradingu, říkám, pokud funguje hlava, tak každý rok, kdy sbíráš zkušenosti, jo, jsi lepší a lepší. A může to být i jako takové rodinné stříbro, že to jednou můžeš předat svým dětem, můžeš je to naučit. Takové řemeslo. Aby oni to mohli dělat dál a pokračovat. Já jsem slyšel zajímavou právě myšlenku. Já jsem hrával hokej kdysi, ale skončil jsem v nějakých 20 letech a trošku jsem toho litoval, říkal jsem si, mohl jsem něčeho dosáhnout a tak dále. Ale dneska už jsem ve věku, kdy většina, drtivá většina profesionálních sportovců už skončili. Oni končí kolem 35, 36 let. Já jsem si to nikdy neuvědomil, že vlastně v tom věku končí ta kariéra, to vlastně, co si snil od malička a co pak. Jo, že vlastně tyhle lidi umí jenom jednu věc, umí ji dobře, teda většina z nich ji teda dobře neumí, ale a ještě ti, co zbyli, ti, co to umí perfektně, tak kdo z nich má našetřené peníze, aby s nima dožil. Ale jednak nejde o peníze a o dožití. Jde o to, co vlastně chceš ten zbytek toho života dělat. Najednou ti je 35 a máš přicházet na něco nové, něco se úplně odznova učit. A právě proto ten trading je zajímavý v tom, že vlastně je to běh na dlouhou trať. Ten, že člověk trpělivý, učí se to třeba... Jak dlouho jsem se učil hrát hokej? Roky. A nikdy jsem nic s tím nevydělal. Ale z tradingu jsem chtěl být během měsíce prostě začít vydělávat peníze. A tohle je velký nesmysl a nepoměr. Přičemž ten trading, jak říkáš, může člověka, pokud ti slouží hlava, živit do konce života a ještě to můžeš předat dál. A můžeš být ještě lepší a lepší. Jo? Takže takhle já se dneska na to dívám. A když to srovnám s nemovitostma, s investováním do realit, tak tam je to podobné v tom, že taky samozřejmě, dokud ti slouží hlava, tak to můžeš dělat, ale není to tradování. Ale ta trpělivost tam hraje obrovskou, obrovskou roli. Když to u nemovitosti člověk ví, že tam musí mít spoustu peněz našetřených a potom to jde strašně malými krůčky rok co rok, ale i přesto jsou velcí milionáři skrz nemovitosti, protože to trvá dlouho, ale člověk, když je trpělivý, tak to funguje. A ten trading, já právě jsem... se nikdy nepouštěl úplně full time do tady tedlete, do tedlete věci, protože vím, že na to nejsem povaha. Já vím, že když mám nějakou pozici, tak kolem ní trošku, jak kdybych žil kolem té pozice, kterou držím. A nebo ji nemám a dívám se, kdy vstoupím. Jo? Když to unemovit a strašně rychle se to mění. A vím, že na mobilu můžu dvakrát zmáčknout a všechno je jinak. Jo, takže u nemovitosti vím, že koupit ji trvá měsíce, prodat ji může trvat taky měsíce a než se ta cena někde vyšplhá, trvá roky. Takže tam je to všechno takové, jak popisuje Warren Buffett, Charlie Munger, investování je strašně nudná disciplína. Ono to není ani disciplína, ono to není ani činnost. Ty vlastně zaujmeš pozici a děláš něco jiné a věnuješ se jiným věcem. Proto mi ty nemovitosti víc sedí než ten trading. Narážel jsi ty na něco takového u sebe? Tak člověk prošel nějakým vývojem a já v současnosti opravdu věnuju tomu zhruba ty 2-3 minuty denně, ale jako v průměru, jo. To znamená, že já se některý den podívám na mobil a vidím během 20 sekund, že dneska nic, jo. A jindy třeba potřebuju přerolovat nějaké obce, otevřít nějaké pozice, takže mi to vezme třeba 5 minut. A pak samozřejmě ještě tak jako většina chlapů čte noviny, jo, dneska už na internetu, tak mě baví číst třeba nějaké to ekonomické zpravodajství, takže asi tak jako čtu věci, občas tam chytnu nějakou inspiraci, takže to je taky nějaký čas, který tomu člověk dává, ale to je jako spíše zábava, to není ta práce. A někdy, když mám chuť, tak hledám třeba nějaké nové příležitosti, učím se něco nového a zjistil jsem, že tahle poloha mi nejvíc vyhovuje a že taková ta poloha, že potřebuji pořád něco obchodovat, takže to je něco, co člověka jednak uvádí do určitého stresu a taky to je většinou ztrátová záležitost. Ono se říká, že peníze se vydělávají na burze sezením. Sezením na rukou. Jo, že na rukou. Já jsem se musel někdy učit sedět na rukou, abych neklikal. Jo, ale s postupem času, kdy člověk zjistil, že to je opravdu nejúčinnější, jo, čím méně obchodů dělám, tím víc vydělám.
Vem si, že třeba půjde stejně jako inflace ta nemovitost a bude mít 1 200 000 hodnotu a ty jsi dal jenom 200 000 do toho, takže ji prodáš, budeš ji držet déle než 5 let, nebudeš platit daně a máš o 200 000 navíc, tak kolik jsi vydělal ze svého kapitálu? Už jsi nevydělal jenom 20%, ale vydělal jsi 100%. Ahoj, Adam Vojnár, Bohatý díky realitám. Mrkni na www.bohatydikyrealitam.cz a dozvíš se víc. Každopádně dneska jsem se chtěl bavit chvilku o inflaci, protože na mojí přednášce, kterou jsem měl o 18-letém nemovitostním cyklu, o inflaci a o nastavování cílu, o vyhledávání investiční nemovitosti, kde jsme dále ještě probírali návratnost investice některých mojich nemovitostí, pak jsme nějaké vyhledávali jako workshop, tak vidím, že inflace je strašně podceňovaná věc a přitom to je nástroj nebo síla, která dokáže majetek člověka úplně zničit anebo ho pomůže rozšířit a vystavět, postavit majetek díky tomu, že člověk používá inflaci. Inflace je strašně zajímavá síla v tom, že Česká národní banka má za cíl inflaci 2-2,5%, tak nějak přibližně ročně. A když se podívám na to, jak se jim to daří, tak zjistím, že České národní bance se to dařilo za posledních 10 let zastavit na 2% ročně inflaci. Co to znamená 2% ročně? To nezní jako moc, ale vem si, že když budu mít 100 000 na účtu a bude tam mít 20 roku budu mít na účtu 100 000 korun, tak budu mít kupní sílu jako 62 000 korun za 20 let. Jo? Takhle vlastně eroduje můj majetek, když ho nepojistím vůči inflaci. A co může být dobrá pojistka vůči inflaci? Dobrá pojistka vůči inflaci je třeba nemovitost, samozřejmě pasivní příjem nebo vůbec příjem z nájmu z nemovitosti, protože nájem se zvedá pomaličku, výše nájmu pomaličku jako inflace přibližně, nekolísá nahoru dolů, tak samo jako ceny nemovitosti, které se hýbou v cyklech, ale nájem má tendenci růst zhruba rychlostí inflace. Dostal jsem zajímavou otázku a to bylo, jakým způsobem přemýšlím nad svým vlastním portfoliem a nad tím, kdy budu kupovat nemovitost, kolik držím peněz v nemovitostech, kolik někde jinde, jak to diverzifikuju a není to moc komplikované. Když vím, že mám nějaké peníze volné teďka, třeba budu mít, dejme tomu, 200 000 korun volných, tak vezmu těch 200 000 a popřemýšlím, budu mít do dalšího půl roku možnost našetřit nebo někde přijít k dalším třeba 200 tisícům nebo 500 tisícům. A jestli ano, tak si to nechám na spořícím účtu, kde to nepokryje ani inflaci, ale vím, že pak si můžu koupit nemovitost nebo něco většího, můžu investovat někde. A pokud vím, že ty peníze těžko někde seženu v následujících několika měsících, tak je vezmu a investuju je někde, kde mi to vynahradí tu inflaci. Třeba Crowd Estate nebo ETF-ka koupím a u Crowd Estate vím, že tam dostanu 14-15% ročně návratnost investice z mých peněz, takže ale musím je tam zmrazit. Některé investice jsou možné na 4 měsíce, některé na 8, některé na 12, některé na 18, 24 a podobně, takže vím, že s těma penězma se na nějakou dobu rozloučím, takže takhle plánuju svoje portfolio a když vím, že už tam mám hodně, že by to chtělo třeba nějakou jinou investici, tak prostě musím si peníze nechat bokem a šetřit a doufat, že mi přijde víc. A tady inflace nám opravdu pomáhá jako investorovi, když použijeme pákový efekt. Vem si, že máš nemovitost, ono je to video, které jsem dal na YouTube a mělo hodně otázek a hodně názorů od lidí, kteří teda vůbec neví, jak tyhle věci fungují, ale to nevadí. Každý se učí. Mrkni na web www.bohatydikyrealitam.cz, možná tam najdeš něco zajímavého, nějaké informace, nějaké videa. Je tam zkrácený záznam z brněnského setkání, které proběhlo před pár dnama. Vem si, že máš 1 000 000 korun. Jo, máš 1 000 000 korun, máš je hotově a říkáš si, koupím si nemovitost za 1 000 000, bez dluhu. A nevyužiju ten 1 000 000 a rozdělím ho do několika nemovitostí, takže vemu ten 1 000 000 a koupím za to třeba 5 nemovitostí. Je to teoreticky. Jo? Můžu koupit třeba jenom 3, protože tam jsou různé poplatky a nemovitost nebude stát přesně 1 000 000 a podobně. Jo? Ale jenom jak to funguje. Vem si, že
mám ten milion, koupím si za 1 milion jednu nemovitost. Teďka ta nemovitost stoupne na hodnotě o 20%. Nemám hypotéku. Já se rozhodnu tu nemovitost prodat. Jo? O 20% víc. Mám 1 200 000 hodnotu, takže ji prodám. Kolik teda utržím? Kolik peněz mám z toho? Získám jenom 20%. Jo? Dám milion, vytáhnu 1 200 000 a mám prostě jenom 20% navíc ze svých peněz. To znamená, že inflace, jsem vlastně pojistil svůj celý kapitál vůči inflaci. Zdravím, někdo píše. Ahoj. A to je všecko. Nemám víc peněz, ani o korunu navíc. Prostě jsem využil inflaci k tomu, teda nemovitost k tomu, aby pokryla erodování mého kapitálu díky inflace. Ahoj, Lukine. A to je všecko. To znamená, že kupní síla 1 200 000 je stejná jako toho milionu předtím, když jsem tu nemovitost kupoval. Jenomže když použiju páku, když použiju hypotéku, tak já jsem schopný koupit milionovou nemovitost s 200 000. Když mám LTVčko 80%, dám 200 000, koupím nemovitost za milion. Jo? Chápeme. Co když ta nemovitost stoupne na hodnotě o 20%? Díky inflace. Teď neberu to, že bude růst rychleji než inflace, což se děje, že prostě roste rychleji než inflace, potom narazí, padají dolů ceny a zase klesne, jo? A takhle prostě to lítá nahoru dolů v těch cyklech, o kterých se bavíme v klubu Bohatý díky realitám. A nebo v e-booku Bohatý díky realitám, kde to rozebírám daleko do hloubky. Tak jo, dík za sledování, díky moc za poslech. Já se loučím a přeju hezký den. Čau.